Chtěl bych touto cestou všechny posluchače a diváky televize Fonka pozvat v pátek 17. listopadu do areálu památníku Vojna v Lešeticích, kde budou od 9 do 17 hodin jednak komponované, komentované prohlídky. Ve 14 hodin se zde uskuteční pětní akt a zároveň zde bude další doprovodný program. V rámci tohoto doprovodného programu jednak Hornické muzeum Příbrám v památníku Vojna předá dvě symbolické vstupenky. Každá vstupenka je na tisíc vstupenek pro tisíc návštěvníků, památníků vojna, těch tisíc stupenek zakoupil pro žáky příbramských škol pan David Horák, což je předseda klubu Cadillac. To jsou majitele těch krásných amerických vozidel. A on o tom napsal také knihu, tu knihu vydražil a prostředky, které získal z této knihy, tak věnoval na zakoupení tisíc stupenek, které věnuje příbramským školám. Další zakoupil ze svého pan starosta města inženýr Jindřich Vařeka. Za další tam vystoupí předsedkyně příbramské pobočky Konfederace politických vězňů paní doktorka Libuše Musilová, která je jednou z pamětnic o něch událostí. Po únoru 1948 tak byla odsouzena v tom jednom z největších procesů s takzvanou skupinou Šeřík na pět let těžkého žaláře. No a zároveň má připraveno pro návštěvníky v podvečerních hodinách a ve večerních hodinách vystoupení malého divadelka Gymnázia pod svatou hrou, které bude zaměřeno rovněž problematice politických vězňů, otázce gulagů na území sovětského Ruska a pak další hra bude věnována osmi statečným, což bylo osm odvážlivců, kteří protestovali v roce 1968 proti okupaci Československa vojsky Varšavské smlouvy. Ale zároveň bychom neměli zapomínat ani na ten 17. listopad 1939. Je totiž málo známou skutečností, že 17. listopadu 1939 nacisté neuzavřeli jenom vysoké školy v Praze, v Brně, ale dokonce také v Olomouci. A již málo kdo ví, kromě zájemců o příbramskou historii, že to postihlo také vysokou školu Báňskou v Příbrami. Takže i byla zavřena tato škola, která u nás sídlila, 15 studentů bylo odvlečeno do koncentračních táborů. Ta škola zůstala bez studentů až do konce války, a dokonce někteří z profesorů byli nuceni. Ke spolupráci s nacisty a někteří dokonce na to reagovali tím, že než aby spolupracovali s nacisty, raději spáchali sebevraždu. Takže my toho 17. listopadu budeme vzpomínat jenom na rok 89, ale také na hrdiny ze 17. listopadu 1939. Součástí pětního aktu v památníku Vojna bude rovněž prezentace uměleckého díla kovové plastiky Vladimíra Palečka, který vytvořil na počest a na památku svého dědy, který byl v památníku Vojna v 50. letech vězněn, když byl odsouzen po únoru 1948 na doživotí. Tento program bude obohacen i o prezentaci tohoto sochařského díla.